vždycky, počkej. To je nejlepší, že vždycky začnu nahrávat zrovna na chvíli, když jsi v půlce slova. To bude vypadat opravdu nedozvěrně. To vystříháš. Možná. Lehká zbroj. To je na prodej. Můžeš pro mě něco identifikovat? Aha. Mám tu zbroj, rukavice ti nešly, tak aspoň zkus identifikovat tu zbroj. Tak jo, už běžím. Zvednou to, mít to v inventáři. Ono se znáší nad zemi, fajn. Mně ne. Říkáš, že už nemáš tu dobrou animaci s tím odemykáním. Odemykám zbroj. Tak. Pravým tlačítkem vlastnosti tam by měl být Identify. Identify! To ne. Objekt is not a voluntary chip. No prdele, proč to nefunguje? To jsi na to zakouzlil, nebo zdal pravým tlačítkem vlastnosti a tam dal? A to totiž těch vlastnostech nemám, podle mě, já nevím, ty to máš, tu hru takovou jinačí. Víš, jak máš třeba jmenovku jináčích hráčů, tak kdyby se u toho zobrazuje i ten malý portrét, ne? No. Tak mě ne, třeba. A co si tam zobrazuje, pro boha? No jenom jméno, ale ten portrét už ne. Jako když na někoho jo, tohle myslíš? No, co si všimáš teď? Nevím. Ups. To jsem však vyklám, jsem se skoro dobrý. Díky bohu ne. Polož to na zem, já se podívám, jestli já to u sebe mám. Polož to na zem, je to moje. To je v prdeli, to je jedna z věcí, kterou jsem chtěl. Sever to. Fajná nemoce. Já to taky nemám, ale tady bych to měl mít. Jak je close. No to je fajn. Tak jdeme asi dál, ne? Asi jo. Tam dolů? Koop. Já se tuším. Uložit hru. A mě zajímá, jak se tady ty mříže otevřel. Tady je docela zajímavý. Ježiš, co to tady běží? MR Nick? Jo. Ten se k nám přidá, ten bude určitě hodnej. Do the lockdown, quick before the patrol sees. Rychle do zamčení. A on nás tam zamče, jo, tak potřebuji, aby zběžel rychle za mnou. Teďkom doleva. A víš, jaký já mám krátký nočičky? No, byl tam první. Aha, počkej, doleva. Tak zavřeme za sebou. Počkej, kde máme všechny ostatní? No hurá, ještě ten tvůj pták, fajn. Ptáka nepotřebuji, ptáka můžu to odvolat a zase vyvolat. Tak já se pokusím. I greet you. Dabuj ho. You are not with the prisoners, are you? Dobrá odpověď. Now I had to fight my way through to get here. Thank goodness you've come then. They've been going from cell to cell, killing us guards. I think I'm the last one left. Vůbec nevypadá jako ostatní ti strážci, tady ten vypadá úplně jinak. Je to cel. Jo, on je elf. Elfí stráž. Who are you anyway? Just a guard. The name's Emernik. Nevím, jak se to správně vyslovuje. Emernik! How come you're not in your cell? I squeezed through the bars and snapped the neck of the prisoner they sent to butcher me. Too little, too late. The others are all dead. Protáhl jsem rýže, mamu. Zasranil fóren. Think you could answer some questions for me? I don't see why not. We're safe in here. A počkej, nejseš ti náhodou půl elf? Yep. Takže jsi z poloviny zasranej? Z poloviny. Tak jo. Hlavně nejsem taková, že jsem půl elf, tak mám tělo člověka. Jako, co se týče hry, jako. Ještě on má takový malý pidítí tělo, vidíš to? No, pořád je vyšší než já. What does the head gaoler up to? The head gaoler, he was torturing some of us for McGrath's in the bottom level until we managed to escape. Why was the head gaoler torturing you?
He kept talking about cutting us, getting inside our heads. Some of our guys came out of there looking like zombies. The rest of us were discarded. On said, je dobré, že se to také prokecáváme, protože jsem zapsal zápis do deníku. Je něco hodně divného na tomhle. Žere mozk. Mimochodem, jedna z příšer, kterou my hledáme z těch čtyř, je mozkožrout. Určitě to nemá nic společného s tímhle, s tím, že ne. Určitě ne. Who's helping him? The head gobbler right hand man is a half-orc named Kurdan Feng. Co to je za jméno? One of the meanest prisoners in the pit. The pit? Kurda. What are those? That's where you're headed. There aren't many cells down there, except those prisoners built themselves. Why they did in the pits was their business. Yeah, what they did. Are the doors locked or unlocked? The cell doors are locked, but the others should all be open. If you can get inside a lockdown and seal it up, you should be safe inside. Jo, oni se tady můžeme zavřít, a protože na rozdíl od jiných RPG her, respektive to bylo parodizovaný Bard's Tale, že když se potřebuješ někam dostat, tak ta pácha je mimo tu. Oblast, kam se chceš dostat, místo aby byla uvnitř. Chápeš, ne? No. Že tady třeba jsme se zavřeli tou pákou a ty dveře není možný jiným způsobem otevřít, to jsme vevnitř. V jiných hrách by to bylo venku někde předtím a ty by se to musel probovat a otevřel by si dveře dovnitř. Já nevím, já jsem to Bard's Tale hrál teda na mobilu a nedohrál. Are the former prisoners hold up? They've barricaded themselves in the central guard room. They're sending out patrols, but it's pretty haphazard. I've killed off a couple without them noticing. Postupně je vraždí. Uh-huh. I need supplies. Are there any storerooms? Yeah, you'll find them to the north and south. That's all I need to know about the prison. Just be careful. This is a place is a death trap right now. I do know about this floor of the prison. Is the security layer supposed to be a buffer zone between the regular prisoners and the troublemakers with Rodan in the pits? Just be careful. This is place is a right, trap right now. Here. Sure thing. I'll secure the area. To vyvražíme, pak se musíme vrátit. Jo, můžeš to stopnout, prosím, chvilku to vydám.